Vítám vás u dalšího videa ze hry World of Tanks, no a máme tady další novinky a speciály, které přicházejí do hry, i když dneska toho až tak moc nebude, takže tohle to bude asi jenom takový kratší videjko. No ale samozřejmě, abychom se na ně mohli podívat na ty novinky, pojďme se přesunout zase na hlavní stránky. Naše oblíbené hlavní stránky, a už jsme se i přesunuli mezi novinky, no a na co se teda dneska podíváme? Máme tady sběratelský skvost týdne Panzer 3K, což teda je takovej zajímavý tančík, jestli jste viděli moje video na něj, tak asi tušíte, co si o něm myslím, no ale i tak se na to podíváme, podíváme se, za kolik si ho můžeme koupit. No a potom tady máme speciální turnaj, lehký Amík, bitva o T-92. Začneme teda tím sběratelským skvostem, protože ten Panzer docela dlouho nebyl na prodej. Tohle to je opravdu takový sběratelský skvost, hlavně pro sběratele prémiových tanků, protože reálný využití v bitvě to až tak velký nemá. Opravdu doporučuji moje video o tomhletom tanku, pokud jste ho ještě neviděli. Tam se dozvíte, co si o tom tanku myslím, a samozřejmě dozvíte se i jeho parametry. V prémiovém obchodě v nabídce ho můžeme najít 2 dny, to znamená, že dneska a ještě zítra, takže pokud přemýšlíte o tom, že si ho koupíte, tak přemýšlejte hodně rychle. No a nejlevnější nabídka stojí 244 korun, v téhletý nabídce dostaneme jenom ten tank a stání v garáži, přičemž je to trochu dražší, než kdybychom si koupili nějaký jiný pětkový prémiový tank. Jak už jsem říkal, tady to je opravdu jenom takový sběratelský kousek, ono to má docela dost HPček, ale jinak je to hodně špatný. Pancíř téměř nefunguje a dělo je taky dost špatný. Není tam průbojnost, není tam přesnost. Rozhodně se víc vyplatí koupit si třeba Churchilla 3, pokud chcete vydělávat kredity nebo zkušenosti, protože ten je o dost lepší. No ale je to prostě sběratelský kousek, proto je asi i dražší než obyčejný pětkový prémiový tanky. Tady u toho se nebudeme nijak dlouho zdržovat, ale pokud náhodou někdo tady ten tank máte už v garáži, napište, jak se vám s ním hraje, dolů do komentářů. No a pokud si ho budete teprve kupovat teďka v tady té speciální nabídce, tak až s ním třeba odehrajete 3-4 bitvy, tak taky napište dolů, jak se vám s tím hraje, aby ostatní se mohli rozhodovat podle toho, jestli si ho koupit a nebo ne. Za mě je tady ten tank jasně podprůměrný, ale i tak mě je docela baví s ním hrát, protože prostě je to opravdová výzva. S tady tím něco nastřílet je výzva. A navíc se mi dost líbí, jak vypadá. No ale třeba se mnou nebudete úplně souhlasit a třeba vám přijde, že tady ten tank je dobrý. No a právě proto je důležitý, abyste dolů do komentářů napsali svoje názory o tomhle tanku, no a aby ostatní se podle toho mohli rozhodnout, aby měli teda i názory od vás, od mých fanoušků. A nejenom ode mě, no ale my pojďme už na to zajímavější, co tady dneska máme, a to je ten speciální turnaj. Tady tom turnaji, který bude probíhat 15. dubna, ono teda budou probíhat přesně 3 turnaje najednou, ale tak to uvidíte sami, můžete vyhrát tank T-92, což je americký prémiový lehký tank na 8. týru. No a těch odměn je opravdu hodně, není to jenom o tanku. Začíná se samozřejmě ve skupinové fázi, kdo už hrál někdy turnaje, tak určitě ví, o co jde, anebo pokud jste viděli moje video, kde jsem se zaměřil i na to, jak hrát turnaje. Ve skupinové fázi tady máme napsaný, že ten tým, co se umístí na prvním místě, dostane 2 osobní zálohy plus 200% zkušeností pro posádku na 1 hodinu a zároveň postoupí do playoff. No, ty osobní zálohy, přijde mi to jako trochu malá odměna, mohlo tam být aspoň pár goldů, ale tak lepší než nic. Druhý a třetí místo se potom taky kvalifikuje do playoff. Což je docela divný, protože vždycky to bylo tak, že jenom první 2 týmy postupují do playoff. Asi to změnili, aby víc týmů mělo šanci, takže postupují první 3 týmy do playoff. Alespoň podle toho, co je tady napsáno. Když se dostanete do playoff, tak potom už ty odměny jsou hodně zajímavý. První místo, což znamená nejlepší tým, získá právě ten tank T-92. Takže vlastně můžete zadarmo získat 8. prémiový tank, což mi přijde docela pěkný. Kdo se dostane na druhý místo, tak dostane 2000 zlaťáků. Přičemž pokud ty týmy jsou třeba 3 proti 3, tak každý z těch hráčů, každý z těch 3 dostane ty 2000. Třetí až čtvrtý místo je potom za 1000, pátý až osmý místo za 500, 9. až 16. místo jenom za 350, 17. až 32. místo za 200 zlaťáků, no a poslední 33. až 64. místo je za 100 zlaťáků. Já si myslím, že jsou to docela pěkný odměny, ale dřív byly takový turnaje, kdy ten, kdo se dostal na první místo, získal 10 000 zlaťáků, no to už asi nebude znova.
No a ještě tady máme napsáno, že tyhle ty tanky T-92 dostanou ještě dva náhodně vylosovaný šťastlivci, takže i když se třeba nedostanete do playoff, tak můžete mít šanci tady ten tank získat. No a potom už tady máme, v jakém formátu se ty turnaje pojedou. 2 proti 2 šestkový úrovně, 3 proti 3 osmičkový úrovně, no a 5 proti 5 šestkový úrovně. Takže vlastně stylem, jako už se jednou takovýhle turnaje jeli. Jenom pro rekapitulaci, jede se to 15. Pokud se přesuneme přímo na stránky s turnajema, tak si je tady můžeme i ukázat, přičemž ale ještě jim to trochu blbne, se mi zdá, nemají to asi úplně doladěný tak, jak by mělo být. Pojďme si to ukázat, jak to totiž vypadá, pokud si zobrazíte turnaj 2 proti 2. Turnaje jsou totiž tuhle tu chvíli nastavený tak, že i když je to turnaj 2 proti 2, tak se jede jeden proti jednomu a jeden je v záloze. No prostě ještě to nemají plně doladěný, nemají to asi správně nastavený, to si ještě nastaví, protože přeci jenom do toho 15. mají ještě chvilku čas. Tady máme mapy, na kterých se pojede: Doly, Ruinberg, Himmelsdorf, Lakeville a Ensk. Takže nějaký ty městský mapy, pak něco otevřenýho, aby opravdu na každou mapu jste potřebovali nějaký jiný tank. No a když teda si jdeme ještě dolů, tak tady můžeme vidět, že za první místo je nějaký tajný prémiový tank a přitom v tom turnaji se má hrát o T-92. Takže tady prostě vidíte, že to ještě nemají dobře nastavený a ještě jim to trochu blbne, ale za těch 5 dnů si myslím, že to už opraví. Samozřejmě mi nezapomeňte do komentářů napsat, jestli se tady těch turnajů budete účastnit, jestli třeba pojedete všechny 3 nebo jenom jeden. Klidně můžete i napsat, s jakým tankem pojedete. No a já vám můžu popřát jenom hodně štěstí. Já teda ještě nevím, jestli se budu tady těch turnajů účastnit, to si ještě musím trochu promyslet. Já totiž stále čekám na turnaje jeden proti jednomu, až budou, a to vám chci i nějaký z nich natočit. No ale tady na těch stránkách už by to bylo asi všechno, takže pojďme se vrátit zase zpátky do garáže. Vrátili jsme se zpátky, tohle to bylo teda jenom takový kratší videjko, takový informační novinky a speciály, jako vždycky. No a z tohohle videa je to už teda všechno, já doufám, že se vám tohleto video líbilo, pokud ano, rozhodně nezapomeňte ohodnotit palcem nahoru, neboli lajkem. Pokud mě chcete podpořit a zároveň neprošvihnout žádný další video na tomhle kanále, tak dejte odběr. Taky mě můžete podpořit tím, že tohleto video budete sdílet třeba mezi svými kamarády nebo spolužáky. Nezapomeňte se taky přidat na facebookovou fanpage, která bude dole v popisku. Občas tam něco přidám, nějaký obrázek nebo něco napíšu, tak ať vám nic neunikne. Napište nějaký superový komentáře, všechno se to potom pročtu. No a já se na vás budu těšit zase u dalšího videa. Takže zatím čau.